Janus byl lanteánský vědec, který žil na Atlantidě v galaxii Pegas před 10 000 lety. Byl jedním z mála přeživších lanteánů, kteří se vrátili na Zemi po válce s Wraithy. Druhem, za jehož vznik byl částečně on zodpovědný. Janus byl jedním z nejznámějších a nejgeniálnějších lanteánských vědců a jeho vynálezy nikdy nebyly ortodoxním pokrokem. Byl pyšný na to, že vytvářel neobvyklé technologické zázraky, z nichž většina byla buď zakázána, nebo se na ně Lanteánská rada dívala s nelibostí. Na jednom z mnoha jumperů na Atlantidě instaloval stroj času. Mnoho svých kontroverzních vynálezů a výzkumů, například součást zařízení Atero, ukryl ve své tajné laboratoři. Navrhl také osobní maskovací zařízení a využíval komunikační zařízení s dlouhým dosahem a s nimi spojené kameny. Byl také jedním z antiků zodpovědných za stvoření Wraithů a za přivedení obřích chobotnic na zmrzlou planetu. Když major John Shepard a doktor Radek Zelenka zahynuli, když wraithská střela zničila časový jumper a zřítili se do oceánu Lantei, Janus dokázal zachránit doktorku Elizabeth Vírovou a stal se jejím obhájcem při setkání s Lanteánskou radou. Zatímco se Vírové zastal a argumentoval v její prospěch, že by jí mělo být umožněno vrátit se do svého času a zabránit tomu, aby expedici na Atlantidě postihla stejná tragédie, vrchní radní Moros a Melia to odmítli a Moros jeho experimenty ve vzteku odsoudil a nařídil zničení časové lodi a evakuaci města. Vírová nechtěla dopustit, aby budoucí expedici Atlantis spotkala stejná katastrofa jako jí samotnou, a proto požádala Januse, aby jí pomohl najít řešení, které by zabránilo opakování historie a stejného osudu. Janus souhlasil a po několika výpočtech došel k závěru, že pravidelná výměna modulů nulového bodu umožní, aby bylo při návštěvě města expedicí Atlantis k dispozici o něco více energie. Vírová souhlasila, že zůstane ve městě a bude provádět úkol postupné výměny ZPM. Janus naprogramoval stázový modul, aby Vírovou každých zhruba 3300 let znovu probudil a umožnil jí ručně vyměnit ZPM. Do města také naprogramoval bezpečnostní mechanismus, kdyby energie klesla na kritickou úroveň. Pokud by štít selhal, mechanismus udržující město na dně oceánu by se uvolnil a město by se vynořilo. Nakonec zablokoval všechny adresy bran kromě Země, aby nikdo kromě lidí ze Země nemohl vytočit Atlantis. Janus odešel s ostatními Lanteány a vzal s sebou krystaly, které obsahovaly jeho výzkum, s nadějí, že jeho snaha zachránit Atlantidu pro budoucí expedici Atlantis bude úspěšná. Někdy po příletu na Zemi znovu sestrojil časový jumper, který později použila SG-1 ke zničení goldské mateřské lodi Ra a získání modulu nulového bodu, který později použili k ochraně a záchraně Atlantidy před wraithským útokem. Krátce po nalezení projektu Arcturus objevila expedice Atlantis Janusova chráněnce Ikarose, mladistvého génia, který s Janusem pracoval na vývoji Charybdis, superpočítače, který by podle nich mohl být použit ke změně historie tak, aby se iraturský brouk nikdy nevyvinul a zabránili tak existenci Wraithů. Janus však od plánu upustil, protože se domníval, že Ikaros začínal být příliš posedlý pomstou poté, co byla jeho rodina zabita při vybíjení. Při prohledávání Janusovy laboratoře našel McKay plány na osobní maskovací zařízení. Doktorce Jennifer Kellerové však řekl, že si myslí, že Janus se k jeho výrobě nikdy nedostal. Přesto po měsících práce v Janusově tajné laboratoři expedice získá tuny antické technologie, kterou ani po měsících není schopen katalogizovat. V Tejlininých snech se objevila povznesená doktorka Elizabeth Vírová, která jí naznačila, že se setkala s Janusem a že on sám se povznesl. Naznačila také, že jí Janus řekl pravdu o původu Wraithů a že to možná řekl i doktoru Danielu Jacksonovi, ale ten si to nepamatoval. Při výzkumu chobotnicím podobných bytostí na zmrzlé planetě si biologové z expedice Atlantis uvědomili, že je na planetu skutečně přivedl Janus. Vystala teorie, že Janus, který byl jedním z vědců zodpovědných za stvoření Wraithů a který se snažil zpomalit lidské stárnutí, možná používal chobotnice k testování jakéhokoliv mechanismu,
který hodlal použít. Po navázání komunikace se starým lovcem, jednou z chobotnic, potvrdil, že Janus skutečně přivedl na planetu své lidi a že starý lovec byl jednou z chobotnic, které Janus původně přivedl. Janus přivedl chobotnice na jedné z lodí Antiku a naučil tvory komunikovat, aby se o nich, o jejich životě a fungování jejich těl mohl dozvědět více. Janus na chobotnicích experimentoval, aby zjistil, jak lze dosáhnout povznesení, což se některým z nich podařilo. Chobotnice se díky Janusovým experimentům změnily a jejich potomci získali prodlouženou délku života a neumírali stářím, ale nepodařilo se jim získat mnoho dalších schopností, v níž Janus doufal. Janus přestal experimentovat na chobotnicích a místo toho přešel k experimentům na lidech, což vedlo ke vzniku Wraithů. Janus tvrdil, že transport tvorů zpět na jejich domovskou planetu by byl obtížný a slíbil, že se pro ně časem vrátí, ale nikdy se nevrátil. Chobotnice vyhledali pomoc expedice, aby splnili Janusův slib. Byli schopni poskytnout adresu hvězdné brány své domovské planety. V alternativní časové linii nalezli Taury po zničení Země ešenskou biologickou zbraní laboratoř na planetě, kde Janus po svých experimentech s časovým jumperem vytvořil mnoho různých prototypů pro cestování časem. Mezi nimi byly i moduly, které využívaly samotnou hvězdnou bránu jako neměnný referenční bod pro cestování v čase, což z modulu dělalo oslavovaná přenosová zařízení. Alternativní Jack O'Neill, jeho dcera Jade O'Neillová a Ritu jménem Itek použili tyto moduly k cestování zpět v čase do roku 2003, aby odvrátili svou budoucnost. Poté, co se jim to s pomocí současné SG1 a Janusových přístrojů podařilo, se vrátili do své doby, ale ne dříve, než Jade poslala jeden z modulů na přitěžovací cyklus na planetu, kde byla Janusova laboratoř. Když modul explodoval, narušil DHD a znepřístupnil bránu, čímž zabránili tomu, aby nikdo další nenašel Janusova zařízení pro cestování časem. V komiksu Stargate Atlantis Back to Pegasus 2, který po seriálu SGU přestal být kánonem, je Janus objeven ve stázové jednotce v laboratoři Antiků na měsíci Země. V této sérii je hlavním padouchem. Na konci komiksu Stargate Atlantis Singularita se povznese s Elizabeth Vírovou poté, co pomohl zachránit galaxii před mimozemskou invazí z jiné reality. Jejíž účel byl odhalen v komiksu Stargate Atlantis Gateway 3. Janus ji vytvořil za účelem eliminace Wraithů. Tak toto byla celá historie antického vědce Januse. Jinak díky moc za sledování, za podporu ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství nebo donateu. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu zahrnující videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info o dalších videích, streamech a dalších zajímavých věciček. Ještě jednou díky moc, že mě sledujete, uvidíme se u dalších teorií, lóru nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A teď už speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.